Do dnešního dílu podcastu Právo v kostce přijal pozvání Pavel Čech, se kterým jsme si vybrali téma, které není úplně často diskutováno, a jedná se o téma odpovědnosti za obsah. Typicky nějaký provozovatel aplikace, který například provozuje sociální síť, umožňuje dalším uživatelům sdílet obsah, který může zasáhnout do autorských práv, může zasáhnout do něčí osobnosti a tak dále, přičemž právě ten provozovatel té aplikace může být za obsah odpovědný. Jak se této odpovědnosti vyhnout, případně jaké jsou pravidla pro odpovědnost, si poslechněte v následujícím podcastu. Ahoj Pavle, já tě tady opět vítám v našem podcastu Právo v kostce. Ahoj Jirko. Zaručeně si mým nejčastějším hostem tady v těch podcastech. Je to asi z důvodu toho, že se s tebou strašně krásně povídá o různých tématech a máme toho spoustu společného. A právě jeden takový společný podcast a společné téma si probereme dnes, a tím je odpovědnost za obsah. A myslím si, že pro spoustu lidí by to teď znamenalo, že ten podcast vypnou, protože vlastně vůbec neví, co to znamená. Mohl bys nám přiblížit, co se pod tímto pojmem schovává a koho se to může případně týkat? Určitě. Já bych to asi nejlépe vysvětlil na praktickém příkladu. Představ si, že provozuješ nějakou mobilní aplikaci, webovou stránku, v podstatě cokoliv, co umožňuje se někomu na tu stránku třeba zaregistrovat a vložit tam nějaký obsah svůj vlastní. Dejme tomu, že třeba provozuješ sociální síť, provozuješ nějaké diskuzní fórum a nebo cokoliv, kam se dají vkládat nějaké komentáře, fotky, videa, hudba, písničky, cokoliv. V takovém případě může dojít někdy k situaci, kdy ti tam ten uživatel vloží nějaký příspěvek, který není úplně v pořádku. Řekněme, že je protiprávní. Ať už teda, že třeba zasahuje do něčích autorských práv, nebo ten příspěvek je třeba nějaký urážlivý, hanlivý, pohoršuje někoho, v podstatě cokoliv. A v těch situacích se můžeme dostat do problému s určením, kdo vlastně za takovýhle protiprávní příspěvek odpovídá. Jestli to seš ty, jako ten, kdo provozuje tu aplikaci nebo tu webovou stránku, nebo jestli to ten uživatel, který to tam nahrál, po případě kdokoliv jiný. A to je něco, o čem se dneska chceme bavit. Už to je trošičku pro mě blížší teď, už to chápu. Děkuju. A to mě vlastně vede hned první otázce, kterou možná vyřešíme celý podcast. Kdo je teda za to odpovědný? Tak já ti to řeknu úplně jednoduše, to záleží. Výborná právnická odpověď, výborná. Tak v prvé řadě si asi musíme ujasnit, o kom se teď konkrétně budeme bavit, protože nelze říct jenom, kdo je za to odpovědný, ale musíme taky to posouvat ve vztahu k tomu, o jakou službu konkrétně se jedná, protože i různé druhy z těch online služeb mají různé odpovědnostní režimy. A taky se musíme bavit i o tom, o jakém obsahu se jedná, protože pokud se jedná o autorskoprávní obsah nebo obsah jiný, tak tam potenciálně nastupuje úplně odlišný režim. Pokud se budeme bavit o tom základním režimu, teda mimo autorské právo, o nějakých těch třeba hanlivých příspěvcích a tak podobně, tak v tomto případě vlastně platí jednoduché pravidlo. Pokud je ten příspěvek můj vlastní, čili já jsem ho na tu platformu nahrál sám, můj komentář nebo můj text, tak vlastně odpovídám já. Pokud to tam nahraje nějaký uživatel té mojí služby, tak já za to neodpovídám, dokud splňuju některé zákonem vymezené podmínky. Ty podmínky stanovuje konkrétně zákon o některých službách informační společnosti. Ten zákon rozlišuje za tři základní druhy poskytovatele služeb onlineových. Bude to někdo, kdo pouze zprostředkovává přenos informací, nebo někdo, kdo zajišťuje jejich meziukládání, caching, anebo někdo, kdo přímo hostuje ukládání těch informací. To bude většina asi těch jako provozovatelů služeb, které nás budou zajímat. Zkrátka někdo do ty informace ukládá, kdo má kontrolu nad tím, co se tam ukládá, jakým způsobem to funguje a tak dále. No a u těch z těch poskytovatelů hostingových služeb vlastně platí teda pravidlo, že oni za ten obsah neodpovídají, dokud o něm nemají žádnou vědomost, vlastně o něm neví, že tam je, a dokud vůči němu vystupují jako pasivně, to znamená, že nemají nad kontrolu nad tím, co se tam nahrává, nějakým způsobem jako nestimulují ty své uživatele vkládání určitého obsahu a zároveň vlastně ani není tam ten obsah vkládaný třeba v důsledku nějaké jejich kontroly nebo třeba jako pokynu. Nejedná se třeba o obsah, který tam nahraje jejich zaměstnanec nebo někdo, komu oni řekli, aby ho tam nahrál. Když to teda shrnu, tak asi ty základní podmínky můžeme rozlišovat tři.
nebo až 3. Je to teda nějaká ta neznalost o tom obsahu, zakročení proti tomu obsahu, když se o něm dozvím, a pak nějaký pasivní přístup vůči němu a absence vlivu na vlastně jeho vkládání do té služby. Rozumím. Znamená to tedy obecně, že ten provozovatel té aplikace, dejme tomu, nebo té sociální sítě, v podstatě vůbec nesmí o tom obsahu jako nic vědět, nesmí ho žádným způsobem filtrovat, jakože prostě vůbec nesmí s ním žádným způsobem nakládat. Aha. Ten zákaz filtrování je právě jedna z těch podmínek, kterou jsem zmínil, nějaký ten pasivní přístup. Já pokud chci vůči tomu obsahu být, a pokud ani nechci být odpovědný, tak ho filtrovat nesmím. To znamená, že já nesmím zavést žádný content ID systém, nesmím schvalovat ty příspěvky předem a nesmím zkrátka rozhodovat o každém z těch příspěvků, jestli se zveřejní nebo ne. Jakmile něco takového vykonávám, tak vlastně už za ty příspěvky odpovídám. Spíš bych asi jako směřoval, že můžu odpovídat, protože nebo zase se bude potom posuzovat. Jestli vlastně zakládá to tu možnost odpovědnosti za ten obsah, když toto neprovádím. Ty jsi tady zmínil, že se to nesmí teda filtrovat a že musí vůči tomu být pasivní. Já vím, že se v minulosti řešil jeden případ, který se týkal známé torrentové stránky Pirate Bay. Můžeš zkusit krátce shrnout, co se tam stalo? Jasně. Tenhle ten případ se řešil právě v Evropské unii v souvislosti s tou právní úpravou, které se bavíme. A tam nám vlastně Soudní dvůr Evropské unie řekl nějaké podmínky, za kterých je ta podmínka pasivity prolomena. Kdy už teda zkrátka ten poskytovatel služby ten obsah odpovídá, protože vystupuje aktivně. A mezi tyhle ty podmínky patřilo například to, že Pirate Bay veškeré ty uživatelské příspěvky, ty obsahy, ty torrenty, které tam byly vkládány, jednak nějakým způsobem on je vlastně propagoval, on zajišťoval nějakou jako svoji další činnost nad rámec toho běžného ukládání, která směřovala k tomu, aby ty příspěvky byly populární. On je jednak teda ještě vymazával v postupem času, protože on kontroloval, jestli teda něco staré a neaktivní, už to není aktuální, tak to potom automat vyhodil z té služby. A kromě toho vlastně Pirate Bay je zcela zřejmé, že oni věděli o tom, že ten obsah, který je tam ukládaný, je protiprávní. Tady se vůbec jako nemůžeme ani bavit o tom, že Pirate Bay neměl tušení o tom, že se tam nahrávají filmy, že se tam nahrávají písničky a tak podobně na prostřednictvím těch torrentů a že se dají stahovat. Oni věděli o tom, že tyhle služby poskytují, že to provozují a vlastně vůbec se nemůžeme bavit o tom, ani že by vůči tomu vystupovali pasivně a neměli o něm vědomost. Ono je z toho jako opravdu patrné, že ta pasivita a vůbec ten přístup k tomu obsahu vždycky se musí jako posuzovat případ od případu. A je to taková dost jako hraniční oblast, proto asi můžeme doporučit všem, kdo teda ukládají ten obsah, tak ať se nad tím opravdu zamyslí, jakým způsobem k tomu obsahu přistupují, kde ho ukládají, jestli náhodou nemotivují ty lidi k tomu, aby tam ten obsah vkládali, nebo nějaký konkrétní obsah, aby tam vkládali. Tohle to všechno potom může hrát roli. A myslím si, že spoustu provozovatelů na tohle to vlastně absolutně vůbec nemyslí a že to ani jako nenapadne, že by za to mohli být odpovědní. Určitě. A tady ještě teda jako bych doplnil, to zase neznamená, že když budu mít v nějaké své službě jenom pouhý vyhledávač třeba, takže to hned znamená, že ten obsah musí být odpovědný. Samozřejmě to je jeden z těch znaků, který už pomalu jako nasvědčuje tomu, že nějak s tím způsobem vůči tomu provozování služby a ukládání toho obsahu vystupuju aktivně. Ale pouze pokud to budu třeba jenom indexovat, tak by to samo o sobě nemělo být důvodem pro to, aby se ten obsah odpovídal. Takže spíš opravdu o to, že ty uživatelé nějakým způsobem stimuluju. Dávají mi třeba nějaké kredity navíc, nebo jim říkám, že když se ten film, nebo tu písničku, nebo cokoliv jiného stáhne jako více uživatelů, tak z toho třeba budu mít i nějakou slevu, něco zkrátka, co bude motivovat tomu, aby jako tam toho obsahu nahrávali více a více, aby to bylo populárnější. Tenhle tak myslím si dlouhodobu fungoval, mám pocit i CZ Torrent, že on vlastně, když tam člověk nahrával svůj obsah, tak za to dostával jakoby zdarma nějaký přístup placený a mohl stahovat nějak jako v maximální rychlosti. Jo. Tam teď nevím přesně, jak to fungovalo, ale určitě tam byla nějaká forma zkrátka jako propagace motivace, nebo jako no. Podporování toho stahování a nahrávání těch torrentů. Já to teď vezmu z druhé strany. Teď jsme se říkali teda o tom provozovateli, ale teď já jsem ten uživatel, a nebo vůbec navštívím tu nějakou sociální síť, nebo třeba nějaké třeba jenom fórum na e-shopu nebo na nějaké jiné stránce a zjistím, že tam je nějaký příspěvek, který mě třeba uráží, nebo který vím, že je to třeba moje fotka, kterou jsem si pořídil. Jak se proti tomu můžu bránit? Musím psát přímo tomu člověku, co to tam postnul, anebo na koho se mám obrátit v takovém případě? Určitě neuškodí ničemu to, že se obrátíš přímo na toho uživatele, který to tam nahrál. To bude typicky asi případ třeba jako Facebooku a podobně. Ale
v zásadě každý provozovatel těchto těch služeb by měl mít zavedený nějaký proces nahlašování těchto těch vadných nebo nějakým způsobem nevhodných protiprávních příspěvků. Takže já třeba, když se budu bavit konkrétně o nějaké sociální síti nebo o nějakém foru, tak by mělo být umožněno zaslat třeba e-mail tomu provozovateli a nebo konkrétně třeba ten příspěvek nějakým způsobem nahlásit, zmáčknout nějaké tlačítko, označit to za nevhodný obsah a dát nějaký jako první podnět, stimul k tomu, aby to někdo prošetřil. Takže vlastně ten zákon přímo počítá s tím, že ten poskytovatel služby, ten provozovatel té platformy by měl tyhle oznámení nějakým způsobem řešit, měl by je přijímat, vyhodnocovat a na základě nich potom i konkrétně jako proti tomu obsahu zakročovat. Vlastně konkrétně, když se o tom bavíme, budeme bavit o detailu, tak to je jeho povinnost. On vlastně v případě, kdy mu ten příspěvek někdo nahlásí, tak on proti němu i zakročit musí a to bezodkladně, nějak jako co nejdříve. Ono to i z logiky věci dává smysl, protože vlastně pak už je pryč ta nevědomost o tom, že ten obsah je protiprávní, protože ve chvíli, kdy mi někdo nahlásí a řekne, hele, tady ten příspěvek mě prostě uráží nebo je tam prostě moje fotka, tak v tu chvíli už to ten provozovatel musí zkontrolovat, protože už minimálně ví o tom, že tam je nějaký problém, který může být protiprávní a potom už by se těžko bránil tomu, nebo mohl by říkat, ale já jsem v bezpečném přístavu, protože prostě jsem o tom nevěděl, když mu to nahlásili. Což je vlastně i krásná ukázka toho, proč na různých fórech a tak dále bývá to tlačítko nahlásit příspěvek, tak je to vlastně přesně tenhle ten důvod a je to z toho důvodu zákona o některých službách informační společnosti. Ty si, Pájo, zmínil na začátku, nebo v průběhu začátku, že je to nějaká tahle základní obecná odpovědnost a pak ještě musíme rozlišovat odpovědnost u autorských děl nebo u autorského práva. Tam teď bude docházet s velkým změnám, jsem slyšel. Máš pravdu, bude k ním docházet, ale ta důležitá otázka je, kdy k ním bude docházet. Zatím totiž to, o čem se bavíme, tak to je směrnice nová, která by měla vstoupit v platnost, nebo lepší řečeno, která je platná a účinná, ale která by měla být transponována do našeho právního řádu v průběhu června tohoto roku. Zatím to tak nevypadá, že bychom to stihli, nevypadá, že bychom stihli přijmout nějakou novelu, která tahle nová pravidla u nás uzákoní. Na druhou stranu, jednou se tomu určitě nevyhneme, tak proč se o tom nebavit teď rovnou a neprobrat, jakým způsobem se to změní. A ta novela teda konkrétně upravuje tenhle odpovědnostní režim ve vztahu k autorsko-právně chráněnému obsahu, teda jako konkrétně k čemukoliv v podstatě, co je autorské dílo. To jako můžou být písničky, filmy, hudba, ale teoreticky i nějaké texty, i když na to ta směrnice spíše nesměřuje. No a ta směrnice teda počítá s tím, že já pokud provozuju některou ze služeb, jejímž hlavním účelem je právě nahrávat velké množství tohoto z toho autorskoprávněného obsahu. A pokud tak dělám za tím účelem, abych získal nějaký zisk, pokud ten obsah ještě k tomu třeba zase propaguju a tak dále, zkrátka pokud je to můj biznis, tak se na mě v tomhle z tom ohledu, co se týče těch autorskoprávně chráněných děl, bude stahovat zvláštní odpovědnostní režim. No a ten odpovědnostní režim, nebo to základní pravidlo, které je tady v tom případě modifikované, vlastně říká, že já musím ke zveřejnění jakýchkoliv takhle autorskoprávně chráněných děl získat nejprve souhlas. A to nejenom jako sám za sebe, ale samozřejmě jako za ty uživatele, kteří budou tu moji službu používat a kteří tam budou ty příspěvky nahrávat. A což je samozřejmě něco jako hodně složitého, to není úplně jednoduché. Kdybych nevěděl to, co vím, tak bych asi absolutně nedokázal představit, jak vlastně já můžu získat souhlas potenciálně od kohokoliv, kdo vytvoří nějaké autorské dílo. Teď se bavíme o prostě milionech, miliardách různých děl, filmů, písniček, čehokoliv, co může být chráněno nějakým způsobem a já nemám teď šanci úplně předvídat, co všechno tam ti moji uživatelé nahrajou a získat tomu předem nějaký souhlas. Můžu se o to ale pokusit prostřednictvím kolektivních správců, nějakých jako, co takové, kolektivní správce je zkrátka nějaká organizace, agentura, která už v České republice existuje a která třeba spravuje hromadně autorská práva a související práva k nějakým konkrétním druhům obsahu. Takže vlastně pokud já vyhodnotím, že by se na mě tahle nová úprava mohla vztahovat, tak asi prvním krokem, který měl učinit, je, že budu kontaktovat právě tyhle kolektivní správce a pokusím se s nimi vyjednat si nějakou licenční smlouvu, nějaké oprávnění k tomu, abych konkrétní druh toho obsahu mohl, nebo aby moji uživatelé služby mohli ten konkrétní druh obsahu zveřejňovat.
pokud to teda chápu správně, tak tahle ta směrnice, ona se jí říká směrnice o autorském právu na jednotném digitálním trhu, pokud se nepletu, je to takzvaně DSM směrnice, jako, že jo, je to tak, je to ona? Jo, já myslím, máš pravdu, neboj. Ono to totiž vlastně celá tahle ta směrnice a ten boom kolem toho začal už v minulosti, že on se řešil, myslím, že to byl článek 13 té směrnice, který jako říkal vlastně konec jakémukoliv obsahu na YouTube a tak dále. No, on to ten článek neříkal, ale říkali to lidi, kteří zjistili, že nějaký takový článek existuje. Znamená teda tenhle ten jiný autorskoprávní režim pro toho provozovatele platformy, který třeba právě YouTube je typickým tímhle s tím poskytovatelem. Znamená to pro ně, že teda musí aktivně kontrolovat ten obsah? No, jak jsem už zmínil, teda jako, co to v prvé řadě znamená, je, že bych si měl získat souhlas ke zveřejňování toho obsahu. A až pokud se mi ho nepovede získat, tak abych i protože jsem ho nezískal, nebyl odpovědný právě za třeba nějaké porušení autorských práv, kteří tím uživatelé způsobí, tak potom už nastupují nějaké další povinnosti, které s tím mohou souviset. Ale a vlastně ta směrnice výslovně říká, že by nemělo docházet k žádnému jako filtrování toho obsahu, nemělo by docházet k tomu, že se třeba zamezí předem nahrávání nějakého konkrétního obsahu. Ta směrnice vlastně spíše říká, že když já ten souhlas nezískám, tak zase musím jako zamezit zpřístupnění nějakých těch děl, které mi už někdo předem oznámil, že jsou protiprávní. A to je vlastně něco to, co by mohlo být vnímáno jako nějaká ta filtrační povinnost. Protože ta směrnice mě říká, že já vlastně musím do budoucna zabránit opětovnému nahrání nějakého zakázaného obsahu nebo obsahu, ke kterému nemám svolení. Což je to, co teda jako bývá občas označováno za tu filtraci, byť by tomu tak být nemělo. Já myslím si, že do nějakých větších detailů asi nemá cenu zacházet, protože je to opravdu jako tématika složitá. Já jenom, abych to teda, jestli jsem to pochopil správně, ve chvíli, kdy já jako provozovatel té služby, ten YouTube, teď si to představím jako YouTube, bych tam tyhle ty povinnosti nesplnil, tak to pro mě znamená, jestli to chápu správně, že se na mě může ten autor toho díla obrátit a v podstatě obrátit se třeba s nějakými majetkovými nároky z autorského práva. Chápu to správně? Může třeba žádat škodu, která mu tím vznikla? Chápeš to správně. Kdybych třeba teď provozoval YouTube nebo cokoliv podobného, co je stejně tak jako zaměřené na ukládání velkého množství autorských děl a já bych to nějak propagoval nebo nějakým způsobem tomu pomáhal, tak si musím získat ty souhlasy k zveřejňování těch děl. Pokud je nezískám, tak stejně se musím o to aspoň jako pokusit, musím vyvinout nějaké úsilí k tomu, abych je získal, musím zase znepřístupnit veškerá ta díla, které mi někdo nahlásí a pokusit se to moje znepřístupňování do budoucna. Pokud se mi to nepovede, tak za právě jakékoliv porušení autorských práv, právě tady toho jako neoprávněného zveřejnění autorského díla můžu být odpovědný a právě pak třeba být povinný nahradit nějakou způsobenou újmu. Pájo, já ti moc děkuji. Já jenom přemýšlím, my jsme to teď jenom tak jako nakousli. Předpokládám, že se tomuto tématu věnuješ podrobněji a dokonce jsem slyšel, že chystáš webinář na tohle téma. Jestli bys mohl představit, o čem to bude, kdy to bude. Je to pravda. Chystám na tohle téma webinář. Bude to online a bude to nejspíš přes Teamsy. Odehá, teď jsem zapomněl, kdy přesně bude. Mám pocit, že to je 10. května. Máš pravdu. Ještě, že jsem tady s tebou, Teo, kdo mi to dokáže vždycky upřesnit. 10. května a v 5 hodin odpoledne začne seminář právě na téma odpovědnosti obsahu, kde bych chtěl jako trošičku podrobněji rozebrat, jak to vlastně v praxi funguje. Co všechno já, když provozuju některou z těch služeb, které umožňují nahrávání různého druhu obsahu, který může být potenciálně nějakým způsobem nevhodný, protiprávní, cokoliv, tak jak bych se na to měl připravit, co bych měl popřípadě třeba zavést za procesy, jak bych měl vyhodnocovat nějaké právě nahlášení těch nevhodných příspěvků a tak podobně. A doufám, že ten, kdo na ten seminář přijde, tak potom z toho semináře odejde s tím, že vlastně ví, jak se proti případné odpovědnosti za protiprávní obsah bránit a jak vlastně nedopadnout tak, že bude muset a nahradit škodu třeba, která vznikne právě v případě nějakého neoprávněného sdílení filmů, písniček a tak podobně. Tak jo, Pavle, já ti moc děkuju za tvůj čas, že jsi na nás zase udělal prostor a snad se uvidíme zase někdy příště. Tak někdy příště. Ahoj. Ahoj.